Je nutné podle vás, aby se šlo, když vláda zatím na zákonnou úpravu nějakého bydlení, které bychom označili sociálním, neslyší a říká, my v rámci Ministerstva pro místní rozvoj máme program stavba. Ono ten program, koukněte se na to, jak funguje. On spíš nefunguje. Vlastně i na letošní rok je tam jenom plán, že se prostaví zhruba 300, maximálně 400 milionů korun, což je v rámci republiky nic. Loni se rozjel jeden jediný výstavbový projekt. To je prostě nefunkční program. Takže tím se ta vláda vůbec nemůže zaštiťovat, že by cokoliv, co se týče výstavby, řešila. Jinými slovy, když tedy po minulých otázkách, kdy tady byla Jana Maláčová, došlo ve vládní koalici k napětí mezi Janou Maláčovou a Klárou Dostálovou, ministryní pro místní rozvoj, tak jste spíše na straně Jany Maláčové. Já jsem se objednala obratem na schůzku s paní ministryní Dostálovou, protože tam to klíčové je strašně dobře nastavit vlastně spolupráci mezi obcemi. A to je taky v gesci Ministerstva pro místní rozvoj a tou takzvanou sociální prací. Prostě tím, aby se provázalo nějaké doprovázení těch lidí, někdy je samozřejmě potřeba kontrola, prostě poučit se ze všech těch zkušeností minulých let. A já jsem člověk, který konzultuje už rok a půl s odborníky, co by se teda konkrétně mělo vlastně v té spolupráci obcí, státu, co se týče větší výstavby, rekonstrukcí, výkupů bytu. Je spousta regionů, kde byty prázdné jsou, akorát je potřeba je vykoupit, zrekonstruovat a potom obcím dát racionální podporu. A já to jenom jednoduše shrnu. Tady bylo řečeno třeba děti opouštějící dětské domovy. My tady máme prostě zhruba 1000 mladých lidí každý rok, kteří vyjdou do života, nemají prostě žádnou síť, o kterou by se mohli opřít, žádnou oporu a my je prostě necháme jen tak jít. A to je naprosto vlastně nepřijatelné i z hlediska toho, že jim celé roky pomáháme. Jedno lůžko v dětském domově stojí klidně i 40-45 tisíc korun měsíčně. A potom vlastně i řekněme si tu investici do toho mladého člověka, krom toho, že je to, myslím, humanisticky nepřípustné, necháme zmařit. A podobně, když máme rodiny v potížích, klidně si dojděte na nějaký OSPOD, orgán sociální právní ochrany dětí, že jste v problémech s bydlením. Jenom s bydlením. My jsme vám pomohli, že máte 3 děti. A je zapotřebí, paní poslankyně, když budete jednat s ministryní pro místní rozvoj Klárou Dostálovou, je zapotřebí nějaká zákonná úprava? Jestliže pod stůl... To je těžká otázka, ale já řeknu proč jo. Protože dneska obce mají nejjednodušší řešení, když za nimi někdo přijde s tou žádostí o pomoc s bydlením, říct, je mi líto, ale využijte takzvané klokánky, tam zase 3 děti, krát 30 tisíc, měsíčně 90 tisíc korun, ale tento náklad je přenesený na stát. A ta pomoc v bydlení, nějaké doprovázení, nějaké zvýšené administrativní náklady a tohle všechno by pro tu obec pár tisíc měsíčně bylo, což jí dneska nikdo neuhradí. Takže je prostě bohužel pro obec dneska nevýhodné se těm svým lidem věnovat, důsledně pomáhat a je jednodušší všechno hodit na ty záchranné státní systémy, ať už azylové domy, ať už ty takzvané klokánky, dětské domovy. Ve finále i věznice a tyhle miliardové investice z úrovně státu se vlastně jenom prohlubují, ty trendy jsou narůstající a z tohohle důvodu, aby jsme vlastně změnili tenhle úplně nesystémový přístup, kdy opravdu plýtváme ve finále miliardy. Jinými slovy je na místě nějaká právní úprava? Máme připravený po konzultaci s odborníky nějaký rámcový návrh, ale jak říkám, půjdu na schůzku s jednou paní ministryní, potom předpokládám, že s druhou paní ministryní budeme se o tom bavit dál.